Takže ještě jednou dobré dopoledne. Já se jmenuji Michal Kubán, pracuji jako koordinátor otevřených dat ve fondu Takara Motejla. Jsem velice rád, že tady dneska můžu vystoupit a o to víc jsem potěšen, že jsem dneska slyšel takové opravdu zajímavé příspěvky ze zástupců vlastně veřejné správy a samosprávy. Slyšeli jsme o tom, jak se otevírali data na ministerstvu financí, slyšeli jsme o tom, jak se přistupuje k otevřenosti a k otevřeným datům nebo zveřejňování informací v Novém Městě na Moravě, jak k tomu přistupuje kraj Vysočina. Cílem mého příspěvku je ukázat vám trochu jiný pohled na otevřená data. Cílem je ukázat, že vlastně měli jsme tady krásný příklad, jak zveřejňují data instituce veřejné správy, jak je zveřejňují zpřístupní občanům svým vlastním způsobem. Mým cílem je trochu ukázat zajímavý způsob, možná trochu lepší, jak by k těm otevřeným datům mohla přistupovat veřejnost, jaké má problémy a jak tyto problémy by se mohly řešit, kdyby třeba ta veřejná správa trochu více participovala nebo zprostředkovala ty data tím lepším způsobem. Takže, jak už jsem říkal, já jsem pracuji ve fondu Takara Motejla. Naším cílem je transparentní a efektivní veřejná správa. My se dlouhodobě zabýváme otevřeností a otevřená data logicky byly i naším dalším vlastně pokračováním, naším působností. Vlastně hodně současně podporujeme i české watchdogy, zabýváme se transparentností a transparentností veřejné správy. Já teďka začnu trochu dotazem. Všichni jste slyšeli termín otevřená data, je to pravda? Super. Já ještě než se pustím do toho, do mé části, jako do mé přednášky, tak bych chtěl zopakovat, co jsou to vlastně otevřená data. Protože my jsme se bavili o tom, že se zpřístupní rozpočet, je rozklikávací, ale vlastně ten občan se může podívat, jaké jsou jednotlivé příjmy, výdaje, ale pokud bych tím chtěl zpracovat nějaký vývojář, programátor, tak si těm datům nedostane. Otevřená data je to určitý způsob publikace, jak se zpřístupní informace veřejné správy. Takže pokud se podíváme na tu charakteristiku, tak ty otevřená data musí být strojově čitelná, musí být snadno dostupná, musíte se na ně dostat opravdu jednoduše, nesmíte ty data hledat někde úplně na spodním menu nebo někde v hloubce toho webu té instituce, toho úřadu. Musí být strukturovaná. Musí být pokud možno všechna, nejlépe v nějakých pravidelně aktualizovaných balících, kde vlastně ten občan, vývojář, programátor si ty data pravidelně bere. Samozřejmě, že ty data musí být zdarma. Pokud vám někdo řekne, že má otevřená data, ale chce, aby se o ně zažádáte, tak vám řekne, dobře, musíte zaplatit kolik peněz, nebo musíte podepsat tu smlouvu, tak to nejsou otevřená data. Samozřejmě otevřená data musí být přístupná bez nějakého omezení, musí být volně přístupná pro komerční, nekomerční užití. Proč říkám tady tu definici? Ta definice je velmi důležitá, nebo to otevřená data jako taková, jsou důležitá v tom, že se pak s nimi dá lépe pracovat, dají se lépe využívat. Proč se dají lépe využívat? Já jenom tady krátce shrnu ty přínosy otevřených dat a podívám se na tomu jádru pudla, jak já říkám. Takže přínosy otevřených dat. Posílení transparentnosti. Viděli jsme to tady na některých příkladech. Zefektivnění veřejné správy, zlepšení kvality života. Je to kontrola veřejné správy. Je to zapojení občanů do rozhodování, pokud víme, co plánuje jednotlivý úřad, kde je jaká uzavírka ulice, rekonstrukce nějaké části, rekonstrukce nějakého kulturního domu, tak občan se může aktivně zapojit, ale musí se k těm datům dostat, musí se dostat těm informacím, aby pak mohl pracovat s tím úřadem, dávat mu zpětnou vazbu. Dělat ten dialog mezi veřejnou správou a tím veřejným prostorem. Otevřená data taky přinášejí hodně, co se týká biznisu a podnikatelských příležitostí. Možná víte, vznikají aplikace, služby, které znovu zaměstnávají vývojáře. Tyto aplikace vznikají a můžou být znovu ty data, které jsou poskytovány, se využívají pro aplikace a služby, které znovu zaměstnávají informatiky, můžou se znovu prodávat, můžou se ty data fungovat jako nový zdroj, nová ropa, jak říká bývalá eurokomisařka Nelly Kress. Takže ty informace veřejného sektoru můžou být znovu využity pro podnikatelské příležitosti, můžou znovu zaměstnávat, můžou vytvářet nové projekty, příležitosti a tak dále. Proč vlastně ty otevřená data jsou tak důležitá? Já jsem tady vybral jenom takový přehled asi institucí, které v Česku publikují ty data. Tady se můžete podívat, je tady třeba Český staťák, je tady IPR, je tady Ministerstvo financí, Ministerstvo vnitra, vidíte tady Ministerstvo kultury,
jsou tady některá města, jsou tady některé centrální orgány. O co jde? Už jsme tady v tom prvním příspěvku nebo v první části tady této panelové této diskuze slyšeli, jak zpřístupnějí data jednotlivé úřady. Ale co když vlastně ty data chtějí využít jednotliví programátoři a vývojáři? Vlastně na co oni naráží? Oni potřebují kvalitní data, potřebují, aby ty otevřená data splňovaly všechny podmínky těch otevřených dat, aby s nimi mohli pravidelně bez problémů pracovat, aby nemuseli strávit velký čas s tím zpracováváním a čištěním těch otevřených dat. Vlastně já jsem se podíval na některé české instituce a zjistil jsem, že tam dochází často rozdílným přístupu k otevřeným datům. Když se podíváte třeba na otevřená data ministerstva kultury, tak tam najdete smlouvy a faktury, přitom to ministerstvo kultury by mohlo mít spoustu zajímavých dat. Když se podíváte třeba na otevřená data rady pro rozhlasové a televizní vysílání, tak opět jsou tam smlouvy, faktury, některé jsou vlastně přehledné, ten vývojář se s tím jako moc jako nebude vědět rady. Když jsem se potom podíval, vlastně jaký je současný stav. My bychom byli rádi, kdyby vlastně otevřená data byly zakotveny v legislativě. To je prostě základní pravidlo. Pan Wagenknecht to tady říkal, v tu chvíli, kdy otevřená data nebudou v legislativě, tak vlastně budu se s nimi pracovat jako s dobrovolným artiklem, vlastně bude záleženo na dobré vůli těch úředníků, jestli budou trendy, jestli budou moderní a budou publikovat otevřená data, nebo si řeknou, to není pro nás povinnost, my to nemáme v zákoně, pro nás to není vlastně důležité. Takže právě chybí legislativa a všechno je na takové dobrovolném bázi těch úřadů a těch úředníků, jak publikovat ty data. Díky tomu vlastně dochází k trochu odlišnému principu zveřejňování těch dat, dochází k různým přístupům, že někdo zveřejní třeba smlouvy, faktury, někdo zveřejní třeba seznam majetku, ale ten vývojář nebo ten uživatel těch dat potřebuje víc těch informací, potřebuje ty kvalitní data, aby právě na ní mohly vznikat zajímavé služby, aby mohl ty data, ty analýzy přibližovat tomu občanovi té veřejnosti, ale samozřejmě i té veřejné správy těm úředníkům, aby dostali tu zpětnou vazbu, vlastně jak ten úřad funguje. Takže vlastně dochází k rozdílným způsobům té katalogizace. Katalogizace není nějaké složité slovo, prostě ministerstvo financí, každý úřad má nějaký seznam katalog otevřených dat, jak říká můj učitel dějepisu, informace, které nejsou na jednom místě, jako by neexistovaly, takže potřebujete nějaký katalog, kam ty data budete dávat. V tu chvíli, kdy ty data nejsou dobře popsaná, tak může dojít k časté dezinterpretaci. Dezinterpretaci těch dat, když se toho chytnou novináři, může se stát, že některé třeba data o rozpočtu jsou špatně vyloženy, napíše se tom článek a ten vlastně úřad trochu i tím trpí, že šel dobrovolně do těch otevřených dat, ale oni jsou špatně interpretovány, takže se vlastně rozhodne ty data stáhnout, protože tam není ta povinnost legislativy, takže vlastně to vyzkoušel a najednou ty otevřená data vlastně pomaličku končí na tom úřadu, což je velká škoda. Tak je docela malý nedostatek uživatelů těch otevřených dat, protože těch dat je opravdu málo a bylo by fajn, kdyby těch dat bylo v co největší množství a samozřejmě ve velmi dobré kvalitě. Takže to jsou asi nějaké ve stručnosti současné problémy, které se týkají těch otevřených dat z pohledu toho uživatele. Je skvělé, když veřejné instituce publikují, zveřejňují informace o formátu otevřených dat, ale musí to dělat tak, aby došlo k tomu jejich nejefektivnějšímu využití. Já jsem si tady vybral některé příklady, třeba tady je město Teplice, oni tvrdí, že mají nějaké otevřená data a mají prostě nějaké dostupné PDFka. Když jsem na začátku říkal, jaký je jedno z hlavních kritérií pro otevřená data, tak to byla strojová čitelnost. Z těch PDFek, z těch složitých strojově nepoužitelných tabulek si ty data jen těžko vytáhnete. Dalším příkladem je třeba jsou otevřená data Ministerstva pro místní rozvoj. Dovolím si být trošku kritický. Vlastně MOMORO publikovalo smlouvy, objednávky, nějaké vyhodnocení, nějaké analýzy a chybí tam nějaké popisy těch datových struktur, aby ten vývojář viděl, do jakého sloupečku si má šáhnout, jak s těmi daty pracovat. Chybí tam nějaký kontakt pro zpětnou vazbu. Spousta českých institucí zveřejní ty data a teďka najednou čekají, co se bude dít, ale v tu chvíli, kdy tam ta instituce na sebe nedá kontakt, tak ten programátor jim vlastně nemůže napsat, ano, tady v tomto datasetu máte tu a tu chybu, bylo by skvělé, kdybyste ji opravili, kdybyste ty data třeba pravidelně přidávali, aktualizovali a tak dále. Takže právě to jsou takové, troufám si říct, velké drobnosti až závažnosti, které brání k tomu jako většímu využívání těch otevřených dat, co se týká vývojářů. Samozřejmě bylo skvělé, kdyby i ten
vývojář, ten uživatel těch dat, věděl přesně, jaké má možnosti, podmínky užití těch otevřených dat. Tady jsem vybral jenom NKU, které používají třeba licenci Creative Commons, ale není tam jako někde napsané, prostě není tam odkaz, kam, co to znamená, jaké jsou konkrétnější, podrobnější informace. Tady máme třeba i nějakou skvělou strukturu dat, které jsem vzal z Ministerstva spravedlnosti. Tady vidíte informace o personální změny, personální informace toho ministerstva. Ono to vypadá jako strojově čitáme, ale v tu chvíli, kdy vlastně pravidelně publikujete takovýto dataset nebo takový soubor a neustále měníte ty sloupečky, popřípadně tady ještě se mi nezobrazily ty jednotlivé listy, tak ten programátor s tím opravdu velmi těžko pracuje, ale neustále hledá řešení, jak ty data vzít, vytáhnout dále, zpracovat. Takže vlastně je to trochu problém, protože v tu chvíli, kdy ten vývojář, programátor chce pracovat s těmi daty, chce hledat nějaké nové příklady jejich využití, tak naráží na tady tyhle vozovkách drobnosti a musí hledat tu cestu, jak to zvládnout, jak prostě najít to řešení. My jsme si právě v chvíli takhle motila dlouho lámali hlavu, jak to sjednotit, jestli by vlastně ministerstvo mělo dát nějakou přímo jasnou datovou strukturu, mělo by vytvořit nějaké metodiky, to všechno by se mělo připravovat v legislativě. My jsme ve fondu od Takara Motyla postoupili trochu dál a hledali jsme příklady zahraničí a přišli jsme s takovýmto opravdu jednoduchým nápadem, který se snaží vlastně pomoci lidem, úřadům vlastně správně strukturovat ty data, aby byly co nejlépe použitelné. Přišli jsme s Open Data certifikátem, který vlastně funguje na bázi formuláře, online služby, kde vlastně ten poskytovatel těch dat, který zveřejní svoje data, si může na základě tady tohoto certifikátu ověřit, v jaké kvalitě ty data zpublikovat, co mu tam chybí a co by mohlo, jak by ty data mohlo ještě vylepšit. Ten náš Open Data certifikát je momentálně v nějaké testovací fázi, finalizujeme a vlastně jeho cílem je, v tu chvíli, kdy publikujete data, můžete si je zkontrolovat, můžete si je ověřit, ten dotazník nebo ten certifikát funguje i jako průvodce. On vás vlastně vede a říká vám, kam ty data dáváte, ptá se vás, jak ty data popisujete, ptá se vás, jestli máte nějakou komunitu, která s těmi daty pracujete a vy vlastně postupně odpovídáte na ty jednotlivé dotazy a na základě toho dostanete nějaké vyhodnocení. To vyhodnocení si potom vzniká formou certifikátu, který se dá takhle zabarvit jako bronzový certifikát otevřených dat, platinový a zlatý, ale pro vás je to skvělý průvodce i motivace, jak ty vaše data vylepšovat tak, aby ten uživatel s nimi prostě mohl pracovat, aby prostě mohl večer sednout tomu počítači, podívat se na to, jestli jsou aktualizované sady a prostě ukázat tomu úřadu, že mu tam něco chybí, že by to bylo skvělé, kdybyste to takto používali. Takže já jsem tady vybral jenom právě ten centrální registr administrativních budov, je to prostě jednoduchý formulář, který když publikujete, to vlastně se vás, no, když si ho budete procházet, tak vlastně tady máte jednotlivé oblasti, které se týkají těch otevřených dat, takže vidíte, že tam jsou právní informace, jsou tam praktické informace, jsou tam i ty technické informace, i ty sociální informace. Protože otevřená data jako taková, když s tím pracujete na tom úřadu, tak vlastně fungují jako ekosystém. Vy musíte splňovat spoustu různých položek, už technických, praktických, ale musíte se vypořádat s těmi právními záležitostmi tak, aby ten vývojář, aby ta instituce, aby všechny ty strany byly spokojené. Právě proto jsme tady přišli s tímto certifikátem, který posiluje nebo pokrývá celý ten ekosystém otevřených dat. Já se podívám ještě dál. Tady výhodou toho certifikátu je, že když si odcertifikujete svoje data, tak máte potom přehled, kde máte jaké informace. Ten certifikát funguje jako vlastní katalog, takže si můžete potom jenom proklikat jednotlivé datasety z české státní správy, samosprávy, ze institucí, ale třeba i s firem, pokud se do toho pustí a můžete zjistit, jaké data publikují, máte jednoduchý přehled, máte katalog, vidíte, jaké jsou jednotlivé úrovně těch datasetů, které se v České republice publikují a vlastně je to i dobrá zpětná vazba, která ukazuje, v jakém stavu je Česká republika s tou otevřeností, konkrétně s těmi otevřenými daty, opravdu v tom technickém pohledu. Tak. My teďka vlastně ten certifikát pomaličku finalizujeme, budeme rádi, kdybyste se na něho mrkli, kdybyste nám ho třeba otestovali, dali byste nám i zpětnou vazbu. My spolupracujeme s Českou obchodní inspekcí, s Nejvyšším kontrolním úřadem, s Českým telekomunikačním úřadem, kteří si vlastně pomocí toho certifikátu začínají ověřovat svoje data, zjišťují, co by ti jednotliví vývojáři, uživatelé ještě chtěli víc po tom úřadu, aby se s těmi daty lépe a více pracovalo. Takže teďka máme nějaký
beta testing a v listopadu bychom chtěli náš open data certifikát zveřejnit. A vlastně očekáváme od něho, že než vzniknou nějaká legislativní pravidla, metodiky a struktury, které musí být zakotveny v tom zákonu, aby ten úředník vlastně ty data publikoval, aby ten vývojář ty data mohl používat, tak vlastně od něho očekáváme, že ukáže trochu cestu tak, aby se ty data co nejvíce využívaly, protože ten certifikát je skvělý, když publikujete data, ale musíte dát v dobré kvalitě, pokud možno se všemi doplňujícími informacemi a současně i podporovat tu komunitu, aby ty data využívala. Takže já teďka už. Pokud byste měli zájem, klidně se na mě obraťte, já tady budu dopoledne ještě krátce po obědě a budu rád, když se o tom můžeme teďka bavit. Takže ještě jednou díky za pozornost, já jsem to tak proletěl. Klidně se mě ptejte na cokoliv otevřeným datům a ne. Stíhám? Takže na konci listopadu. Už jsme v nějaké testovací fáze, ale na konci listopadu bychom to chtěli spustit. Je to jako opravdu, je to dobrý pomocník. Já chci to slovo. No, super, super. Na konci listopadu bychom chtěli spustit. Tohoto roku, tohoto roku. A jak jsem si chtěl zapadit, jestli to potom bude jenom pro veřejnou zprávu nebo i pro lidi, jakož bych si jasně. Ten certifikát není jako striktně vymezený pro veřejnou nebo státní správu, mohou používat firmy, neziskovky, nevládky. Nám bylo to, aby prostě se nedocházelo k tomu, že někde budou chybět podmínky užití, někde bude chybět nějaká přesná datová struktura a vlastně na to neustále narážíme, že vlastně ten open data jsme tady nastartovali, což je skvělé, ale každý tomu přistupuje jinak a my bychom rádi nějak jako sjednotili ty standardy, prostě dali tomu nějaké jednotné pravidla silničního provozu, aby pak se to mohlo jako na základě bez toho se šířit a hnulat. Jak se podat na jednu věc, jak se pochopil, tak vám asi jedno, když tam někdo vyplní do toho certifikátu informace, které třeba nejsou pravda, ať už z neznalosti nebo záměrně, jo. A pak se chlubí tím certifikátem, to vás nebude, když nebude to nějak... To je úplně skvělý dotaz. Ten certifikát to řeší technicky, vlastně v tu chvíli, kdy ten poskytovatel těch dat si ověří ty svoje data tím certifikátem, dostane nějaký stupeň, tak vlastně klikne na zobrazit certifikát a ten certifikát je veřejný. A kdokoliv z veřejnosti může se podívat na tu strukturu, která vypadá třeba takto, a může si projít vlastně ty informace k tomu a řekne si, dobře, tady tohle je úmyslně špatně vyplněný údaj a já jako občan, instituce nebo subjekt ho prostě nahlásím, a ten poskytovatel dostane zpětnou vazbu, jakože tam je chyba, nebo že to je nepřesný údaj a tak dále. Že to se snažíme si nějak ošetřit, aby to se to tak jako, aby to nebylo jenom, že někdo se tam zakliká a tam jako nějaké falešné informace a pak to má nějaký špatný jako dopad. Můžete přijít z obecné roviny, jestli existují nebo nějaké obecné rizika zneužití otevřených dat, protože při projednávání registru smluv v senátu byste chtěl toho, jak senátoři napadli, by úplně zřešení z toho, že budou smluvy na internetu a že existují strašně moc rizik toho zneužití těch dat a že to budou prodávat senzory smluv a podobně nějakýma firmama, tak jestli nějaké to vlastně takové otázky napadli. Tak bych řekl, že zneužití hrozí jako vždycky, jenom tady v Česku jako hledáme ty způsoby, jak ty data vlastně co nejvíc zneužit, hledáme ty jako překážky, ty problémy pro tu publikaci, nehledáme to řešení, jako proč by to mohlo jít. Může dojít časem k té dezinterpretaci těch dat, tady byl právě příklad s tou fakturou z Kraje Vysočina, jak se to různě takhle zpracovávalo. Nevím, myslím si právě, že jako problém těch otevřených dat, že oni jsou tam, i když ano, jsou tady technické problémy, tak to se týká toho českého prostředí, které jsou spíše ty psychologické. Že vlastně jako je tam taková ta obava, my neustále hledáme problémy, proč by to nešlo. A, takže, jestli mi to odpovědět, tak tam, co se týká. Děkujeme. Děkujeme Michalovi.